Ze tmy za oknem se na mě zadíval usmívající se obličej. Bydlím ve 14. patře. Sestra mi říkala, že jí mamka zabila. Mamka mi říkala, že nemám sestru. Na světě neexistuje nic krásnějšího než dětský smích. Tedy, pokud není jedna ráno a vy nebydlíte sami. Moje dcera celé noci křičí a pláče. Chodím k jejímu hrobu a prosím jí, aby přestala. Nepomáhá to. Večer jsem se vrátil, abych navštívil svou přítelkyni. Nevím, co bylo horší. Vidět svou mrtvou dívku, jak chová naše mrtvé dítě, nebo vědomí. Jestli se někdo vloupal do mého bytu jen, aby je tam naaranžoval. Nemůžu spát, zašeptala a vlezla se za mnou do postele. Ráno jsem se probudil s zimou svíré v rukou šaty, ve kterých jí pohřbili. Myslel jsem, že moje kočka je prostě fascinovaná mým obličejem. Pořád na mě zírala. Pak mi došlo, že se celou dobu koukala na něco těsně za mnou. Vyrůstal jsem v domě plném koček, takže bylo normální noci slýchat škrábání na dveře. Teď, když bydlím sám, už to není příjemné. Nebojte se strašidel, vyhledávejte je. Podívejte se doleva, doprava, za sebe, do skříně, pod postel. Ale nikdy se nedívejte nahoru. Nesnáší, když je najdete. Od doby, co jsem přenocoval v pronajaté chatě v lesích, se moc dobře nespí. Na zdech tam totiž byly portréty deformovaných a zmrzačených lidí. Ráno jsem se zbudila a došlo mi, že to nejsou obrazy, ale zrcadla. Moje žena mě dnes budila, aby mi řekla, že v domě je zloděj. Moji ženu ale zabil zloděj v našem domě už před 2 lety. Namířil jsem zbraň toho hnusného parchanta, který zabil moji ženu. Brečel. Obával se toho, co přijde. Stiskl jsem spoušť, protože kdyby promluvil a mohl se ospravedlnit, tak se přede mnou možná ospravedlní a mohl by dál žít. Ale to se samozřejmě nemohlo stát. Narodil se před 2 minutama. Pokud se vám toto video líbilo, sdílejte, posílejte to mezi sebou. Pokud jste se báli, bylo to velmi dobře.